to křičí. Hastermane, tatermane. A kdybyste jednou viděli opravdouckýho Hastermana. Trouchova přistěhoval z ničehož nic Hasterman. A zrovna na tu strouhu, co teče ze Zlatého nádrží do Izery a má tu nejlepší vodu. Beruní ho uviděla Karásková Ančka. Přiběhla od strouhy a prej lidičky, Hasterman, no to se ví, nikdo jí neuvěřil, pak. Na horách Hasterman, a řízený panáček prohnal šumarskou bandu, co se vracela z Bratrouchova od muziky, a vyplašil Hanouskovi koně, to už se lidi začali strouze vyhejbat. No, taky nebylo o co stát. Osoba divná, hastermanská, sedí si na verbě očima koulí a podáme jednu písničku. Moje strouha ta je dlouhá, teče pěkně z veršičku. Kdo k ní vleze, neodleze, nastavím mu udičku. Dětky báby chytím jako rybičku, do herničku pod pokličku schovám z čerstva dušičku. Jenže kde nic tu nic, lidi jsou zmlsaný, místo pendliček abych věšel marcipánový srdcata. Ale já na vás vyzraju. Zatím Bratrouchou je mutírovali, jak by Hastermana vysternadili. A vymutírovali, že k němu pošlou deputaci, aby jako jejich strouhu nechal s Pánem Bohem a šel vodům dál. Tak šli Krejčí Jehlička, Švec Dratvička a tu se ví Hamerník. Thank you.
ty, hamerníku, co my mu vlastně řeknem? A jaký pak dlouhý řeči, buď půjde, nebo... Šelče bláznivá, ještě nás uslyší. Musíme s ním po dobrým. To jsou mi hosti. Pěkně vítám. Úctivost, pane Hastermane. Co pak mi nesete? A co pak si nám dones, ty vodu zastavuješ, ryby vychytáváš? Člověk, aby se zrovna bál se kročit s tou. A co to poudáte, lidičky? Jako bych tady měl co kalího. Vody na perst, bo rybičku nezavadíš. Tak proč nejdeš i nám? Po strouze do Izery. Tam je vody dost. Teď já bych rád. Nemůžu. Fráček mám samou díru. A koukni. Koukni na tu botu. No. Poslouchej. Zelený panáčku. A kdyby ti kryčí spravil fráček a švec podrazil boty. Šel bys? To se ví. A jak rád. Tenhle není žádný živobytí. Jeličko, bratvičko, dejte se do toho. Ty tu nemám kůži ani kopita. Tak si vem boty domů. Zatím mě pan mistr může spravit fráček. A teď ty. Račte prosím sundat kabátek. Ne. No, na to stejně nepůjde. Když budu mít boty podražený a fráček spravený, tak stejně nikam nemůžu. Já pak tak, když jsi říkal... Říkal. Ale voda ve strouze dočista vyschla. A já po suchu nemůžu. A to bys ten kousek k Izeře nepřeběh? Kousek? Že to lán světa. Ještě bych v tom vedru tady lekl jako mřenka. Ale kdybyste mě hrázku postavili vyšší, aby voda ve strouze stoupla, tak bych odplaval ještě dneska. A ještě bych vám dobře zaplatil. A kolik bys si zaplatil? Tolik. A třeba bych ještě přidal. Hrnek tolaru. Malkotečko, Hastermane, platí, hráz bude. Takhle veliká. Ale taková hráz dá hromadu práce, to sami nedokáže. Teď už taky letím bronzu a promančem. Počkej. Helej. A švec, ať tu taky zůstane. A merníku, nenechávej mě tu samotný. Ale tuš! Ne. Koukej, ať máš dílo hotový. Oco! Máče! Pane mistře. No, dělej. Obráceně. Je tam.
člověka. Yeah. Ty. Počkej. Já ti dám lepší jehlu. No to není obyčejná jehla. Tu zapisneš do látky a ona sama šije. Na. Když mi spravíš fráček, můžeš si ji nechat. Račte prosím sundat kabátek. Zkus to na mě. Kdo sem vleze, neodleze, chytím ho jak rybičku, do perničku pod pokličku, schovám z čerstva dušičku. A máme počinek. Prosím, tady je pane Hastermane, jako nová. A kde je jehlička? O tom mi ani nemluv. Za jednu záplatu jsem musel zaplatit jeden talar. Teďka opropí někde v hospodě. Tolar? Tolar. Stříbernej? Stříbernej. Můj poslední. No, a tobě už nemám čím zaplatit. Tak to zas pr... Tyhle podrážky stojí, bratru, 2 tolary. Ale já vím, ale já ti dám za ně něco lepšího. Ja? Šidlo! Takových mám doma 12 do tucto. Ty to není obyčejný šidlo. Zapíchneš ho do boty a ono samo šije. Zkus to. No. No. Tak zkus to. No. Kdo sem vleze, neodleze, chytím ho jak rybičku, do perničku pod pokličku, schovám z čerstva dušičku. Da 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 pa da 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 da. Manče! Manče! Hanco! Hrýzičky! Hrýzičky! Pojďte! Pojďte! Nechte všeho! Nechte všeho! Pojďte! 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 Že jste chytil úpal! Pojďte, nechte už všeho, poudám. Do večera máme hernek tolarů. Od koho? Ale od Hastermana. Já to věděla. Já to věděla. Táto, já to věděla, že to je úpal. Úpal. Kuchni, hloupá. Hasterman potřebuje hráz, aby ho voda donesla k jezeře. Když mu ji postavíme, dostaneme hernek tolarů. Bude po nouzi. A ty se můžeš udávat. Než peníze od Hastermana, to radši zůstanu na ocet. No na ocet nezůstaneš. Ale pár tolarů by taky neškodilo. No neškodilo. On to není žádný metod rána do večera porát jen na cukr, na kafe, na cukr, na kafe, na cukr, na kafe. A přitom jíst suchý bandory. No tak, nebude. Mámko, tetko. Já jdu nahoru a přijdu do slzavýho údolí. Tetka, kdybyste věděl, oni chtějí stavět Hastermanoj hráz. No jo, tetka, ale za tolary.
Hastermanský? No. Za ty bych nedala ani kozí chloupku. No, tetko! Vidíte tu palici umanutou? Tetka, domlouvte mu aspoň vy. Velký pak, domluvi. Jo. Radši nám, tetka, poraďte, jak na toho Hastermana, kdyby nám chtěl udělat nějakou nekalotu. No. Inu. Na Hastermana je nejlepší likovej provaz a svatojánský klíčí. No, no, no. Klíčí bych tu měla. Je, tetka! A líkovej provaz je v komoře. Manči, přinesu. Běž. Stačil na dříví. Bude stačit na Hastermana. Mačí! Ale mě! Tak pojď! Ne! Pouda, než nás jedno předběhne! Ne! Tetka! Tetka! Já jdu taky! Neři! Jdem! Tetka! Jen si považte! Tetka, hernek to laru! Honzo! Manče! Bylo jí zrovna jako do procesí. Hamerník rázoval, Honza se mračil, Manče si jenom kuse utíralo slzičky a tetka súpala daleko za nima, že pak taky s takovou nůšej do kopce. Tak, jsme tady, pane Hastermane. A kde pak je Krejčí a Švec? Inu, dostali tolar závdavkem. Tak se šli posilnit. Do hospody. Bandalína. Budou moci jít Krejcar. Honzo, na schádzky manče sbírej kameny a já budu stavět. Tak co okouníte? Já bych rád viděl ty tolary. Budu mít dost velký hernek. Manko, teď vy už jste hotový.
Taky si myslím, že by to mohlo stačit. Trvám, že tam bude vody jako v rybníku. Dílo jsme odvedli, Hastermane. Tak nám dej ty tolary. Honzičku, sundej mě nůši, jsem celá zmožená. Ukažte, tetka. Kdyby něco, švihni ho proutkem, von skrotne. To je proutek o půlnoci terhanej svěcenou vodou kropenej. Děkuju, tetka. Mistře, učte mi pro vás. Navážu do něj chrastí. Tak ty tolárky, Hastermane. Hned. Ten, co se v čerstvý vodičce trochu protáhne. No, tak si To jsme si spolu neujednali. Pane, nerz ho, aby nemohl do vody. Dobře, hezky, dobře. A tolárky jsou. Lidi, podívejte. Podívejte, čím nám chce ten darevák platit. Já vám to říkám. No, nic. Aspoň máme pořádnou hráz. A dost vody. Ale ty si k ní už ani nečuchneš, ty. Nečuchneš, ty. Ne, Honzo. Honzo. A pojďte radši domů. Táto, když nemáte ty tolary, já si vezmu aspoň ty herničky. Ne. Budu mít do vejbavy. Nesmíš. Kuš, tebe se budu ptát, ty Hastermane. Lidičky. No, co koukáte? No. Hasterman nás slapil do herníčku, no. Potvora jedna. A mě poudal, že v hospodě utrácíte tolary. Pěkný tolary. Nebejt vás, tak jsme na dobro mrtví. Já se podívám, jestli v těch druhých taky někdo není. A ty on měl uchystaný na nás. Pámbu s náma, pojďte otuď. Jde na mě hrůza. Hlavně, že jsme živí a zdraví. Poudal.
U hamerníku byla svarba, jelička, ošožený choj a neuvěstě šatý jako do válu. Dratujička zase boty, že do smrti neprošlapou a že byli oba spokojení a uměli se u životě otáčet. Dobře si žili i bez těch hastermanských dolarů. A hamerník až do dneška vypravuje unoučatům, jak vyhnali hastermana z bratroukovský strouhy. Budeme ti bubnovati, až polezeš z vody ven. Hastrmane, tatrmane, dej nám kůži na buben. Budeme ti bubnovati, až polezeš z vody ven. Thank you.